Ahoj děti. Podíváme se na opakování strana 3, cvičení 1. přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Než se pustíte do počítání, zahrajeme si matematickou hru. Jaký budeme hrát? Jednoduše Budeme počítat kapky a pokud výsledek bude menší jak 6, dáme kapku do levého deštníku. Pokud větší, dáme kapku, dáme kapku do deštníku vpravo. Jdeme na to, já budu číst nahlas příklady. Vy snažte se počítat rychleji než já. A ukazujte rukou, kam zda doleva nebo do, doprava, mám tu kapku dát. Tak, jdeme na to. 0 plus 9. 9.

9 minus 2, 7, 3 plus 4, 7, 3 plus 1, 4. Tak, všechno máme správně, takže si myslím, že ani ve cvičení prvním neuděláš žádnou chybu.